Krásný den, je 17. září 2022 a tak si tak projíždím po Boskovicích a přijel jsem k domu, kde mají vysázeny muškáty. Jsou to super kaskády. Podívejte se tu parádu. Na to, že je 17. září, tak je to úplně přepichový. Nádhera. Nevím. Díval jsem se teda, jak jsou truhlíky, tak truhlíky jsou tam moje. Nevím, jestli je to i můj substrát, moje hnojivo, nevím, kde paní nakupuje, co jsem se neptal. Ale teda je to nádherný. A ještě tady jsou begonie. To jsou buď begonie big, anebo begonie drago. Těžko říct, jaká to je begonka, nechci do toho šťourat. Ale, ale vypadá to na bigy. Ale drago by taky takhle krásně narostlo. No a se teda budu se podívat ještě blíž a uvidíme, jaký to máme truhlík. Takže vidíte truhlík. No, truhlík můj. Tak to teda je tak jenom takové krátké zastavení. No ještě nakouknu. Tak vidíte nádherně osázený dům a teď bude v Boskovicích probíhat soutěž o nejkrásnější vyzdobený dům a balkón a okno, takový blbosti v Boskovicích dělají. Boskovice vedení, Boskovice hraje a pak se to na radnici vyhodnocuje. Nádherný dům a takový soutěže, to je taková pěkná debilovina. Tak to je všechno a já se těším Boskovicích u mě. Zahradnictví, nashledanou.